Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Mám na sobě vánoční mikču a to vám může napovědět. Dnešní video bude vánoční tipy na dárky pro koňáky. Část první. Tak jo, protože se blíží Vánoce, věřím, že mnoho z vás se stejně jako já láme hlavu, čím obdaruje své, ať už kamarády, sourozence nebo třeba nějaké spolužáky, kteří mají rádi koně. Je to tak, že jo? No a přesně proto jsem si pro vás připravila tohleto video. Jak jsem již zmiňovala, je to část první, v který jsem se rozhodla vám představit takový jakože levnější dárky, který určitě ale potěšej. No a věřím, že z tohohle z toho načerpáte nějakou takovou jakože inspiraci a že by se vám to mohlo hodit a třeba jako poradit vám to trošku s výběrem toho ideálního vánočního dárku. Rozdělila jsem to do takových 10 okruhů. No a už to nebudu zdržovat, jdeme na to. Takže první věc, která určitě potěší naprosto každýho, protože je to něco, co jim dáte a oni se o to můžou podělit pak s tím svým oblíbeným koníkem, je pamusky. Neznám koňáka, který by neocenil pamusky. Kromě takových těch, který prostě jsou výhradně jakože nebudu dávat pamusky. To je ale trošku něco jiného. Takže prostě pamusky jsou naprosto skvělý dárek. Dej se koupit různě velký balení, dej se koupit různý příchutě. Jediný, co si tak jako trošku musíte dávat pozor, je, že když třeba koníčky je takovej trošičku nadváze a majitel ho nechce krmit ničím takovým jakože hodně cukernatým třeba, tak je dát si pozor při výběru na složení. Nicméně existují třeba od Heavens, myslím, pamlsky, které neobsahují vůbec jako obiloviny a podobné věci. Je to v podstatě jenom sušená mrkev s trávou a jsou to takové jakože kostičky, myslím. No a ty může asi úplně každý koník. No a třeba Decathlon dělá takovýhle mini balíčky. Tohle je konkrétně kokos. Myslím si, že pamusku je na trhu fakt strašně hodně. Například se dělají takový ty mini mafínky. Ty jsou taky skvělý. Ale to třeba absolutně nežere, takže to po něm vždycky dojíždějí poníci. Ale věřím, že je spousta koní, co to žerou, takže pamusky je něco, s čím rozhodně nešlápnete podle mě vedle. Když jsme u takových těch dárků, kterých není nikdy dost. Jezdecký ponožky, podkolenky. Je na trhu spousta druhů, spousta barev, takže určitě najdete to pravý. Já tady teda mám v ruce Spooks, který patří mezi trošičku dražší. Tyhle si konkrétně stály nějakých 330 korun nebo tak něco. Tyhle ty druhý jsou Springstary od ty stály nějakých 250 korun. Nicméně určitě, když přijdete do nejbližšího koňošopu, najdete tam v různý cenový relaci různý druhy podkolenek. Můžete třeba koupit si nějaký matching podkolenky, že budete mít stejný, ale každý jinou barvu. Myslím si, že to určitě udělá radost. Podkolenek není nikdy dost. Nohy musí být v suchu, aby jsme nebyli nemocní, takže za mě úplně perfektní dárek. Sama jsem si o něj Ježíškovi napsala. Zase. Jako každý rok. No a k těm matching podkolenkám. Decathlon třeba dělá takový dvojbalení, kde máte třeba plácnu modro-růžový podkolenky, jakože modrý s růžovým vzorem. No a růžový s modrým vzorem. A ty jsou v balení, tak můžete koupit to balení, jedny si nechat a druhý dát třeba teda kamarádce. No a budete spolu hezky ladit. No a pak to třeba můžete použít na focení. Dobře, co? Takže podkolenky prostě nutnost. Když už jsme u těch věcí, co se dají nosit na sobě, další super věc, kterou určitě uděláte radost, je čelenka. Nemusí to být úplně vyloženě z koňošopu, to ani ty podkolenky, věřím, že se dají koupit jinde. Hezký. A samozřejmě koňský, prostě mají na sobě tu značku, takže to je prostě koňský. Ale
určitě najdete tu nějaký krásný i třeba někde jinde. Takže čelenky, ať už takovýhle huňatý, měkoučký, chlupaťoučký, který se hodí naprosto ke všemu, protože vypadají hrozně hezky. A je v nich teplo. Tak je další varianta. Takovýhle úplně tenoučký čelenky, který ne tak dobře zahřejou, ale například se vejdou pod helmu, protože jsou fakt jako tenký. Takže ty si pak, tato teda konkrétně má tady ten uzlík vepředu a já ji nosím jako na podzim. Ale určitě jsou i různý tenký čelenky bez toho uzlíku, který pak můžete nosit třeba pod helmu. Zase si můžete koupit jakože ladící k sobě, abyste jako vypadali hezky s kamarádkou, s kamarádem, spolužečkou, spolužákem, sestřenicí, bratrancem, no prostě kýmkoliv, komu tu čelenku dáte. A jak říkám, nemusí být z koňošopu, tyhle ty konkrétně jsou tedy od Equilu. Můžete vybrat jakoukoliv barvu, materiál, no a pak je seženete úplně v každém obchodě teďka. A kdyby nebyla vhodná čelenka, tak třeba čepici. Tak jo. Tududum. Teď tady máme hrnek. Tenhle konkrétně s Alfíčkem. No, ale určitě si každý dává jednou za čas čaj, třeba když jsme nemocní. A co víc potěší než hrnek se svým vlastním poníkem? Jo, úplně ho miluju, zbožňuju, nejradši bych ho nosila všude s sebou. A reálně, když si někam mám vzít hrnek, tak si ho všude s sebou vozím. ale nemusí to být jako dělaný s fotkou, ani jako s obrázkem, tohle je třeba jako nakreslený, takže to může být taky pro vás inspo. Nicméně jakýkoliv hrneček třeba s jednorožcem, nějakým hezkým nápisem, myslím si, že třeba na čaj ve stáji úplně ideální mít svůj hrnek. On je růžovej zevnitř, jo. Já ho miluju, jo, kdybyste to, kdybyste si nevšimli náhodou, tak tohle je úplně můj nejoblíbenější hrneček. A jak říkám, je na něm Alfíček, i kdyby na něm asi nebyl Alfíček, tak bych ho milovala, protože je růžovej, takže určitě najdete to pravý, co si obdarovaný zamiluje. A navíc na vás bude myslet, kdykoliv ten čaj třeba bude pít, když bude jako hodně specifický ten hrneček. Třeba teďka jsou hrnky, které mají vevnitř prostě jakože nějaký zvířátko, takže ho nevidíte, když je v tom ten nápoj. A pak když to vypijete, tak na vás třeba vykoukne kráva. Možná by se dalo něco takového najít i s koňma. Musíme udělat průzkum trhu. Jako další hodně osobní dárek je fotka v rámečku. Může to být třeba fotka vás s obdarovaným, může to být fotka vašich koní, vašich oblíbených koní, může to být jeho fotka, kterou máte nejradši. Rámečku je taky spousta variant, jaký se dají sehnat a je to za mě něco, co je sice úplně taková strašně jednoduchá věc, ale udělá to strašnou radost. A když to bude třeba vaše fotka s kamarádkou, tak kamarádka kdykoliv to uvidí, tak se prostě na vás vzpomene a řekne si, je, to jsem dostala od ní. Jo, já jsem na tyhle věci hodně, mám v pokoji hodně fotek, třeba tato konkrétně je z prvního focení s Verunkou a kdykoliv ji prostě vidím, mám ji na psacím stole, tak si kdykoliv vzpomenu na Verču, vzpomenu si na to focení a úplně vždycky se tak k tomu vrátím, bylo to focení konkrétně před Vánocema, už ty o 2 roky zpátky a prostě vždycky mě to tak jako chytne, taková jakože jak se asi má Verča. A je to úplně super dárek za mě. A navíc, kdybyste si řekli, že jedna fotka je málo, tak můžete udělat třeba takovou knížečku s fotkama. Jakože koupíte v papírnictví takový kroužkový blok a můžete tam nalepit třeba fotky, napsat k ním datumy a napsat k tomu nějaký hezký popisky. A nebo existuje spoustu rámečků, kde se dá dát víc těch fotek. Ale já miluju tuhle a mám ji v růžovém rámečku, takže jsem vám ji strašně musela ukázat. Jako další, tady máme
Kosmetiku na koně. Tady konkrétně držím v ruce rozčesávač, nicméně může to být třeba i šampon, může to být malá dezinfekce, může to být malý mazání na kopítka, může to být cokoliv. Myslím si, že tyhle věci se u koní nikdy neztratí, konkrétně třeba ty rozčesávače. Já nevím jak vy, ale já jich mám strašnou spotřebu. Takže rozčesávač je u mě úplná jednička, co se týká koňský kosmetiky. Takže naprosto vůbec bych se neurazila, kdyby mi ho někdo dal. Naopak bych si řekla, když bych ho začala používat, třeba by mi došel ten, co používám normálně, tak bych si řekla, dobře to měla vymyšlený, ještě, že mi ho tenkrát dala. Tenhle ten konkrétně, co vám tady ukazuji, je z Kremru a je to nějaká letní vůně Tropical Island a budu o něm mluvit ještě v holu, protože tohle je asi nejlíp vonící rozčesávač, který jsem kdy měla. Takže kosmetika. Fakt šampóny, i třeba takový ty miniaturky, já si myslím, že to naprosto jako potěší. A můžete to i udělat třeba jako v rámci balíčku, třeba 2-3 miniaturky jako ideálka, ne? Když jsme u rozčesávače, čištění. Myslím si, že každý z nás zná takovýto utíkání kartáčů po stáji. Velký stáje, prostě holce to stává. No, tak proč třeba nekoupit kamarádce novej Magic Brush? Myslím si, že jsou to takové maličkosti, které jakože dokážou zase potěšit, protože to dostane ten člověk a pokud je fakt zapálený koňák, tak ho to potěší ještě o to víc, protože já to můžu použít na toho svého oblíbeného koníka. Tady pak druhá věc, co držím v ruce, je teda hřeben. Je to fakt jedno, ať už je to kopyťák, ať už je to hřbílko, ať už je to houbička, čištění, prostě myslím si, že tím taky nejde udělat chybu. Mimochodem, všimli jste si, že Magic Brush je teďka prodávají v dvou tvrdostech? Já jsem si toho všimla třeba až nedávno, potom co jsem koupila 3 měkký a divila jsem se, proč to není ten tvrdý. Konečně mám tvrdý. No a seženete v ekváči kolem 170 korun, takže zase je to takový, jakože pak k tomu třeba přibalíte jako bombony a maličkost pro kamaráda ze stáje. Blížíme se do finále. Lízátka. Likid, sůl třeba taková ta likid, nebo jakákoliv takováhle mňamka od Horslixu. Těch značek je strašně moc, můžete vybrat se strašně moc příchutí. Jediný, co zase pozor, pokud by měl koník nějakou alergii, ale předpokládám, že pokud by měl nějakou alergii, tak o tom buď víte, anebo se zeptáte. No nicméně, tenhle ten je třeba s melasou a Alfíček je úplně miluje. Takže za nás zase takový doporučení, co je úplně skvělý dárek. Mimochodem, neříkejte to Alfovi, ale tenhle se dostane k Vánocům, jo? Taky dáváte svým koním pod stromeček dárky? Napište mi to dolů do komentářů, mě by zajímalo, jestli jsme jediná rodina, co to dělá, ale u nás má prostě Alfíček pod stromečkem zabalený dárky. Letos dostane lízátko a ještě něco chci vymyslet. Loni třeba dostal od Pocku. Loni dostal. Loni dostal určitě rozčesávač a nějaký ňamínky. No a upřímně kupujeme mu pořád něco, takže si nemůžu vzpomenout, co konkrétně teda měl pod stromečkem. Ale vím, že jsme mu třeba pod stromeček nedělili jeden rok novou masku, novou odpocku. Je toho fakt hodně a já to úplně miluju, protože je to takový, jakože je i na ten štědrej den s náma u toho stromečku, protože máme ozdobu, jakože s Ačkem, jakože Ali. A máme tam takhle pro něj ty dárečky. A vždycky na štědrej den ráno za ním jedeme a pak za ním jedeme druhý den mu dát ty dárečky. A je to taková naše tradice, můžete mi do komentářů napsat, jestli máte taky nějakou takovouhle ještě vánoční tradici, kromě toho, že mi můžete teda napsat, jestli taky mají u vás koníci dárky pod stromečkem.
Tak jo. Ohlávky. Dají se koupit úplně obyčejný výběhový ohlávky. Myslím si, že těch není nikdy dost, stejně jako podkolenek a pamlsků. No a myslím si, že tím uděláte zase strašnou radost, protože je to něco strašně praktického a hezkého. Můžou být s podložení, bez podložení, s beránkem. A to vůbec nemusí znamenat, že je ta ohlávka drahá. Zase dám příklad. Decathlon má úplně takový ty základní ohlávky s beránkem za pár korun, no a udělají radost a udělají službu, protože díky tomu beránku jsou víc soft. No a vypadají moc hezky. A teď jsou nový barvy, takže kdybyste nevěděli, skočte se tam podívat, jsou fakt pěkný. A tato konkrétně z Kremru je růžová a je strašně fluffy. A úplně jsem se těšila, až vám ji ukážu na tom videu. A do té doby nesměla dostat, protože se bojím, že už takhle fluffy nebude, až pozná Aliho. A k ohlávkám se vážou samozřejmě vodítka, lonže, samý takovýhle věci, ale ta ohlávka je prostě taková jakože osobní. A taky, když jste trošku šikovný, můžete na tu úplně basic ohlávku třeba vyšít jméno koníka nebo toho, komu to dáváte. To už bude potom jakože double skvělý, protože je to skvělý, protože je to ohlávka a je to skvělý, protože je to osobní. No. A blížíme se do finále a teďka přijde na řadu moje asi nejoblíbenější věc, která mi fakt vždycky udělala radost a upřímně, čím jsem starší, tím víc to umím docenit. Takže asi všichni tušíte. Knížky, ať už příběhy o koních, nebo vzdělávací knížky, myslím si, že najdete to pravý a každý koňák, předpokládám, má tu stejnou obsesi, že i když není u koní, tak si o nich třeba rád přečte něco, něco se přiučí nebo si přečte nějaký hezký příběh, pustí si nějaký hezký film o koních, pustí si nějaký video na YouTube a nebo prostě sjíždí fotky svého koně v telefonu. No a taková vzdělávací knížka je za A úplně skvělý dárek, protože se člověk něco dozví a za B je to knížka. Kdo taky milujete knížky tak jako já, prosím, řekněte mi, že v tom nejsem sama. Letos jsem si Ježíškovi psala asi jenom o 4. Takže určitě za mě skvělý nápad koupit knížku. Jsou knížky o přirozené komunikaci, jsou knížky o různých cvičeních kavaletových. Za mě úplně nejvíc teďka oblíbený knížky Konejšivé signály, kdyby koně mohly křičet. A teďka mě fakt zaujal tenhle ten zdravý kůň. Je z Luxoru, stála s knižním klubem 239 korun. A jsou tam takhle bylinky pro koně a na co slouží a k čemu, jak se používají. A to je podle mě taky úplně fantastický. Takže neváhejte a když fakt nevíte, co by, tak se třeba poraďte s rodičem obdarovaného, aby nedostal třeba tu stejnou knížku dvakrát, ale s knížkou podle mě nemůžete šlápnout vedle. Stejně jako s těma podkolenkama. No a když prostě se nechce vzdělávat, nebo ne nechce, ale prostě chcete nějaký spíš jako příběh o koních, tak jich existuje spousta. Za mě úplně nejoblíbenější knížka Snowman. Pak jsem moc ráda měla edici Na jízdárně, nicméně Dívky v sedlech, určitě to všichni znáte a určitě vás ty knížky taky tak bavily jako mě. Takže pokud nechce přímo nějakou vzdělávací naučnou knížku, tak Příběhy o koních. Tak jo, doufám, že vám tohle video něco přineslo. Doufám, že vás trošičku inspiruje. Jak říkám, byly to takový okruhy. K ponožkám určitě se vážou třeba zase rukavice. K ohlávkám vodítka, lonže. Je to takový naťuknutí věcí, co mě vždycky udělali největší radost. Takže doufám, že vám to trošku pomůže. No a pokud byste chtěli druhý díl, tak mi určitě napište do komentářů. Můžete nám tady nechat like na video, můžete nás začít odebírat. No a to je za mě pro tohle video všechno. A snad u dalšího videa. Ahoj!